třeba ta hodina smrtelná. Pro některé jediná, některým hodně ublížila, někomu tekla slza. Někdo ani nepostil fakta, někdo by vrátil čas a zachránil na lidské životy včas. Dřív než by se auto rozjelo, dřív než by 2 lidské životy sebralo, tenhle svět navždy opustilo jejich bezvládné tělo. Vzpomínky na vás budou dnes a denně, dali bychom život, aby se vrátil čas, který už bohužel nejde. Život jste měli před sebou, odešli jste brzo. Proč se to stalo? Ptám se, proč se to stalo? Marku, Tome, navždy s váma, jednou se potkáme tam někde nahoře. Čekejte na nás, my vás neopustíme, v srdci si vás navždy uchováme. Teď si to trošku přiblížíme. Večerní hodina, Steplic přímo do Varu, kousek od ostrova. Nepříjemná bouračka 2 mladým život sebrala. Vraceli se z odbalu s tím, že se dnes vrátí v klidu domů. V tom řidič nezvládl řízení, naboural do stromu. Nikdo neměl ani tušení, že se to v jejich poslední okamžik promění. Utrpěli smrtelná poranění. Kluci, nemáte ani sebe menší zdání, jak moc nás to mrzí, jak hodně nás to ničí, srdce jenom pro vás buší. Vrátili bychom čas, ale to fakt nejde, už je pozdě. Věříme, že se tam máte dobře, čas letí tak rychle, že to uteče, že se brzy potkáme. Ruce zase dohromady dáme, ovšem pokecáme, jako to bylo do doby, než nás vás osud vzal. Tenhle track je věnovaný Marku Chodakovskému a Tomáši Ladoborci. Marek Chodakovský, Tomáš Ladoborec. Marek Chodakovský, Tomáš Ladoborec.